krátce před polednem jsme obdrželi zprávu od strážníků městské policie o tom, že v centru Zlína sedí na lavičce zřejmě mrtvý muž. Na místo vyrazila hlídka policistů z obvodního oddělení, následně také kriminalistický výjezd. Koroner, který přijel na místo, nezjistil příčinu úmrtí a nařídil zdravotní pitvu. Kriminalisté se tímto případem dál zabývají a zjišťují veškeré okolnosti úmrtí 69-letého muže ze Zlína.